Kafa yedim. Gösteri hakemle daha önce de Semih. Semih çal. Semih. Bak. Semih. İşte ben şimdi gidip etmeye bunu katamayayım. Bak. Ben de gülüyorum. To je vody, vej? Simonka vidí poprvý moře. To je úplně unešená. Vlna. To je vlna, vej? To je vody, vej? Simonka vidí poprvý moře. To je úplně unešená. Vlna. To je vlna, vej?